Jmenuji se Václav Agel a pracuji jako hlavní mechanizátor v zemědělském družstvu Hraničář Loděnice v okrese Opava. Garance spotřeby mě jako hlavního mechanizátora zaujala. Líbilo se mi, že by nám někdo nezávisle zhodnotil vlastně spotřebu našeho stroje, konkrétně traktoru John Deere 7290R. A věděli jsme, že nás vlastně tato služba nebude nic stát a dostaneme s ní nějaký výstup, s kterým můžeme dál pracovat. Součástí programu garance spotřeby byly školení na zvyšování efektivity práce traktoru, snižování spotřeby nafty, dotížení traktoru a traktorových souprav a práce s tlakem v pneumatikách. Výsledkem programu garance spotřeby je výrazná úspora nafty. Oproti tomu, co uvádí výrobce, se nám v dopravě podařilo snížit spotřebu o 4 litry na hodinu a v polních pracech o 2 litry na hodinu. Velkou měrou k tomu přispěla proškolená obsluha využívající navigaci, automatické otáčení na souvrati a pracující s dotížením traktoru.